Tak ty dvě oučka, co jsou ve prostřed, jsou k sežrání. Je 100% perfektní. Jo, počkej, já vlastně spolupracuju. No, tak to byl banger. Tam strčím třeba tenhle banger. Nenávidím hru Pente. Já zahraju nějaký banger. Zahraj banger. Počkej, musím vypočítat banger, jinak to dopadne nebangerozně. Tohle už by mohl být menší problém. Já jsem zelenej, že jo? Banger. Toto je banger. Banger, To je banger. zajímavý. Jo, musíme nějaký banger na ně udělat. No ty děláš banger, mě si nevšímají a já udělám banger. Jo, ne, počkej, ale teď tam musíme mít nějaký banger. To bylo tam je takových bangerů, kámo, to je úplně zabangrovaný. Tenhle banger. Já myslím, že máme dokonce double banger a stačí, když to bangne jenom jeden z nás. Triple banger. No tak dobře. Znamená to, že máme banger. Možná máme banger. A je to, máme banger. To je složitý s tím bangerem ještě. Já jsem, myslím, o svůj banger přišel. Co tam teda bangrujete? No počkej, milý hochu. No tak počkej, ale teď tam mám banger. Tak bangeruj. Nebo nemám banger. Just do it. Dobrý. Just wait for a big banger. Já... What the banger? Geniální. No. Kikiriki. Já nevím, co tam míním betonovat. Něco. Ale bacha, Mikinko, jsou strašně Jo, papaví. vím. Už nesmějí dál papat. Piráti papáme, no. Banger či ne? Banger povídáš. Není banger jako banger. Banger. To už není takový banger.
to není banger. Zahraj ten banger. To je posun v mojí kariéře v Pente.